Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Kriminální komedii o jednom opravdu povedeném partnerství. Tragický příběh o velké rolnické rebelii na Slovensku. Nebo válečné drama jednoho oddílu cizinecké legie. Přísně tajné premiéry, Do zbraně kuruci a Černý prapor. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.